Co všechno v dnešním díle uvidíte? Jo, on je dole. A já jdu za ním. Enderman. Já jsem se ani podíval, Lady. Jo? Hele, byl ve vodě. Oh oh. Kde, a, u tebe? Spadl dolů. No, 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 no. Macha. Mám perlu. Já vysvíň si. Dobre, já se jdu za krafunáje. No nemám perlu, kolik jich máš ty? Já mám jednu. Velký, takže mám už dvě. Tak čau, tady tady je Michal a Lady. Zdarek, zdarek. A vítáme vás u dalšího dílu z naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešním díle budeme dělat, Lady? Nevím. Zase? Zase jsi se připravil? Ne. No tak, kážu vám, protože od minulého dílu tady je spousta novinek přibyla a potom budeme trošku lovit endermeny, co? No. Tak jo, čiže já ti poštím stopky, dneska máme neděli 29. ledna, 3:45 odpoledne. Až mi tak, když tak říkáš, tak já bych si asi měl vzít svůj meč, abych je nezapalil. Tak, stopky běží, no. Já ještě tak do nich půjdu sekirko. Já jsem si vzal svůj meč. Ježiš, to je divný. Počká se to dní sundám, já nic nevidím. A, to je lepší. Tak, jak ty jsi vzal meč? Ukážeš? Sharpness 1 a Unbreaking 1. OK, tak. Veli, pustíš ještě tak obtížnost a já nám vezmu jídlo, jo? Jo. Tak. Pustil se obtížnost? Ještě ne. Tak to je, počkej, set. Ne, difficulty jenom. Jenom difficulty no, napíšeš. Difficulty. No. Já jsem ti ještě... Jakou? A? No, jakou? Třeba normál, dej dvojku. Jo, díky. Yes. A pak si jdeš takový spad. Rovno. Nenom, kdyby se nám tady spawnul creeper. Tak jo, no. A... Jo, a jinak... Co si pak? Budu, no, už mám hotové logo, které budu mít když tak v budoucnu na tričkách. Jo, ty budeš mít trička? No, ale tak to až v pozdějším. To až třeba budu mít... nevím, 2000 odběratelů, ať s tou jednou stránkou, víš, ať můžu to. Jo. Tak, dobré. Tak. Co tam zase měli načetlí čanky? Tak, nevím, a trička asi budu když tak si dělat v zelené, to je základní barva. Mm-hmm. Zelenou a černý nápis. A potom když tak zelená, zelená. Světle modrá, černý nápis a když tak ještě jednou barvu můžete napsat do komentářů. Mm-hmm. Ale hlavně ať to není růžová, ty si kde? Ve vodní cestě jsem šel. Jo. Mě už došlo jídlo, tak čekej. No. Tp, Lenny, Gora. Čili tady to skladiště jsme dělali 26. Ježiš, asi zhodil kompáč. A potom... Odkopeš to? A tady vidíte, co jsme udělali. Tohle všechno. Čili... Počkat, čili tahleta stěna vpředu a... Podlaha a... Tady ta bílá stěna, to je z 22. Pustá tady to schodiště. A tady ten, tady to dělá Lenny. Takhle. Tady to takovej ten, takovej ten párčík. No, tady to byly všechno jeho nápady. Potom 26. jsme dělali... Jsem já tady osvítil tu podlahu R s lampami. A... Dělal, potom jsme dělali tady tu stěnu toho 26. a dáme tu stěnu.
A potom 27.1. jsme, nebo spíš Lenny tady dělal tohle. Lenny, co to tu je? Počkej, jaký máš resource pack? Faithful. Jo. A mohl bys to ukázat, jak to vypadá v tom? Jo, to potom. Čili tady dole tam z toho 27. to dělal Lenny a pak ještě tady. Toto. A mě tam napadlo tady dát takhle na tom lávu. A to asi vám to už čuklo do očí, co to je, a to je prostě laboratoř. No. Takže můžeme vařit tak tvary, Lenny, co budeme všechno vařit? Asi prakticky všechno. Takže aby jsme mohli běhat v lávě, aby jsme byli rychlí a... Fire resist, jumbo, speed... Prostě ať můžeme plavat v lávě. No, pak tady, v té, tady to bude asi povede do... ne. To tam, ještě nevím. Tam, tady, bude, podle toho už to můžete asi poznat. Sklad, už to nevím, na co ještě už jeden máme, a co bude tady na té poslední stěně? A tady, na této, to povede do trhliny. A tady vidíte, 194, první série, Lenny Games, Goro. Takový naše iniciály. Takhle to vypadá ještě z dálky. No, já si myslím, že to jde poznat, co tam je napsaný, ne? Jo. Tak a potom ještě ze 26. je tady jedna změna, to jsem dělal já, to možná ani Lenny neví. Co? Uvidíš. Měl jenom takový nápad potom večer. A pak je tady vlastně ještě jedna změna. Čili ze 26. Ty za mnou? No, jdu. Jo. Už to můžete vidět, že jsem tady udělal nad bránou takový rám. Nic moc zvláštního. Co ty na to může být? A tady jsem dal takhle... A jaký to byl díl, když jsme to říkali, ať to píšou do komentářů? Ej, nevím. To si mě dáš nahodně. A potom ještě... Pěkná cedulka. Co? Pěkná cedulka tady. Co tam je? Tam jsem něco napsal. Co jsi tam napsal? To ti vyřeknu potom po videu. 7.1.13, to už to byla historie. A no, potom... 4 roky. No, vlastně jo, no. 4 roky už to jsou. A potom ještě tady ze 27. jsou ještě dvě změny, který jsem popravdě teďka chvilku zapomněl, zase jsem si vzpomněl. A když tak ještě neříkej, co to je. A... Jo, už vím možná. Tady já jsem tady takhle zkoušel trošku s tou brikama, jsem to tady zarovnával. Takhle, tu, tady, tamhle, takhle malinko, tady. Jo. Ty jsi to udělal přes příkaz, že? Ne, tohle je všechno dělaný ručně, kámo. Ne, že tu zmizla ta cestička, víš? Tak říkal jsem mi to zrovna do jedné vrstvy. Jo, a ještě venku. No, a říkám, mezi tím, co já jsem dělal tohleto, takhle něco tady stavěl. A postavil tamhle to, takovýhle baráček tady. Ale nic je tu za baráček. No takový... Nevím, prostě baráček, co mě takhle napadl z obrázku. Takže to máš z obrázku. No. Já jsem jenom viděl ten základ, takže... A tady to vypadá takhle vnitř, a tady se jde ještě nahoru. Tu. A tu, truhly jsou prázdný. Tak, čili to bychom měli všechny změny, které se udály od minulého dílu. A jak jsme na tom s časem. Jen ještě chvilku. Než bude noc. No, já vím. Tak. Především jsem chtěl ještě náhodou něco říct. Teď nic zrovna nenapadá. Jenom to, že se můžete těšit na novou sérii. Jo. Do který bude
ve který bude zaujatý i Zekr. Leny ho to napadlo. Takže triple včera, one. Nebo dneska. Včera, nebo předevčera, no, nevím. Mě to napadlo jako takhle už dřív, že to, ale pak jsem, to jsem ti řekl asi včera. Tak, čili, no. Takže, jakoby triple one shot. No, těšit na novou sérii, ve které tam budeme všichni tři, já, Leny i Zekir. No a tak, ještě máme společnou jednu sérii, kterou ještě není vydaná. Počkej, společnou jednu sérii, teď nevím, co myslíš. Stroskotanci. Jo, tohle, protože to netru. Počkej, kaj jsi chtěl jít ty? Já teďka čekám, že bude noc. Na ty Endermany, abysme mohli jít. Jo, a já jsem chtěl už jít do Strongholdu. A s čím? Ne, zabijet jenom Endermany. A jo, vlastně, no dobré. Já nevím, kolik tam... Počkej. Chceš už zpátky? No, jenom čekám, jo, dobré, už jsem to... Já jsem zatím, tady ještě tak čekej tady venku, já jsem upadl do skladu, kolik vlastně máme perel. Tady ještě tak čekej, jo. Já myslím, že se potom to vypornu, nahoru zase. To je jedno, chůze neuškodí. Chůze neuškodí, to je blázen. To je, tady. Ty krása. Jedna. A jedno Eye of Endry, čili dejme tomu, když to přeměníme, tak máme dvě, kolik jich potřebujeme? Víš, kolik jich potřebujeme? Na portál. Kolik jich tam je potřeba, nevíš? Myslím, že... Tři, nebo dvě, nebo jedna, dvě, myslím, nevím. No, uvidíme. Tak, zapadne už to slunce. Mohlo být, co? Tak, nejdeme zatím někam. Tak pojď zatím někam, kam půjdem. Kde je budeš štít lovit? Jo, když tak můžem ty koně zase někdy zebrat zpátky domů. To bychom vlastně ještě nesebrali, co? Jak jsme no. Na tom průzkumu. Tak to můžeme udělat teďka za kameru. To byly ty hory, že? Takže... Asi jo. Počkej, jaký hory? Jo. Na ty uchvatné hory? Jo, tamto. Jak jsme šli vlastně za ten spawn. Já se ani nepamatuju, kde byli. Víš, kde byli? Tak já myslím, že máš souřadky, nebo tak. Jo, to jo. Za to vás bude sranda, když ani nevím, který to bylo díl. No, za kamerou. Za když jsi neodepsal? Počkej. Jsem mu řekl, když tak napíši do té skupiny, tak... Hele, trhlina. Zatím ne. Ale není to je to naše první trhlina. Jo, to je, to máš to intro tam. A jo, vlastně vidíš. No měl jsem intro. To vlastně bylo, počkej, to bylo někde tady z druhé strany, mám pocit. Se schválně jdu podívat. Skočím to nebo to neskočím? To asi neskočím, co? Fajně jsem to teďkom přeskočil úplně. Mistrovské. Ne, ty jsi byl někde tady. Tady, někde tam a ty jsi skákal no, dolů. A já jsem byl někde. Já jsem byl někde tady a skočil jsem dolů. Do té vody a já jsem byl někde tady, mám pocit. No? Mám pocit, že tam dokonce někde byly do zvířata. Nějaký. Čili počkej, či někde tam by někde měl být podle mě spát v tom případě. No, už ho vidím. Jo, kde? Tam ti tam. Tak, hele, zapadá slunce, tak budeme někde na těch planinách, tam se můžou spawnovat. Pojď za mnou. Ale byl někde na planinách, kde se můžou spawnovat, kde mají prostor. Všechno bude... tady, na tady tu planinu. Takže já do nich půjdu se Kirkou, Leny do nich půjde mečem. Ještě ti chci něco ukázat, než se to rychle bude spawnovat. Co pak? Jo. Ty. Tady jsme nebyli, ne? Ne? Nebyli? Jsi jistý? A já jsem tady torče. Ještě tady jsem vykopal místo, ne, předtím. To jsme možná poprvé spali, ne? No, to je... tam je spal. To je úplně začátek tady, co jsme měli. Já jsem do rychlosti ještě taky podívat, počkej, jo? A jo, první a tam torče. Je spal. První torče. Veselý by, ale těším se, až se to dá do toho. Až tu bude moc hrát třeba s pár lidí navíc. Tak, tak. Leny,
Každou chvíli to vypukne. Tak, a budu používat dva meče. Proč dva meče? Ne, jakože jeden na ten, na ty Endermany a druhý na ostatní. Je tak? No, tam už se první spawnují creepři, skeletoni. Já bych hlavně měl moc... Pojď dál od spawnu. No. Ty vole. Jsou nějakou. Hele, Enderman. U vody. Jo, vidím ho. Jdu po něm. Počkej, jdeme na něj společně. Jestli mě tady ta kurva teda dovolí. Ty vole. Ještě bys to tak nesekal, ten server. Hop, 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 hop. Dobré, mám, hop. Co máš? Hop, enderperlu, hop. Máš? Hop, jo. Hop, nice. Hop, hop, hop. Já ti ho pomoct ze zadu. Hop, hop, au. Hop. Dobré, jdu se najest. Jau. Ty šmejde. Mutneš se na chvíli, já chci vyzkoušet, já neslyším zvuky totiž. No, tak jsem se mutnul. Tak. What the fuck? Skeleton creeper. Tak co? Neslyším ani jak ničíš nic. Ne? Taky, nemáš to taky... ty? Právě že ne. Mně se to někdy stalo, že když se to jde blbě načte, že to... To je pohoda. Jenom cvakat. Ty je pavouk. Svině. Taky knockback mi dal. Kde? Ten skeleton. Jo, tak. Já se jdu projít tady k těm, k té trhlině směrem. Bo tu je... Hop, tu hop. Tu je skeletonu. Hop. Ty je krása. Bacha, creeper. Hop. Au. Hop. Hop. Proč ho řím? Hop, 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 hop. Buf, hop. Ty krása, bacha. Hop. Šmejt. Nice, tak se dělá řeka. Tak se dělá řeka. To tady skeletonu. Ale jak si člověk zvykne na tu obtížnost, tak už to je v pohodě, když má věci. What? Enderman, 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 Enderman. Nemůžu ti pomoct, protože jsem uklíčený ve vodě. Na, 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 na. Vypadni. Malý no. Zomboni. Ty jsou svině, no. A někde jsi teda. Ty jsi kdo? Jsem u trhliny. Jo, a, dobré, už ho tam vidím. Ne, ne. Ty tam jsi. Schodil jsi aspoň dolů? Jo, on je dole. A já jdu za ním. Enderman. Já jsem se na něj podíval, lidi. Jo? Hele, byl ve vodě. Oh. Kde je, u tebe? Spadl dolů. No, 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 no. Macha. Mám perlu. Já vysvědňáci. Dobre, já se jdu za krafu. Já nemám perlu, kolik jich máš ty? Já mám jednu. Velké, takže mám už dvě. Já tady vykopu, já tady udělám tíru a vykopu, dám tam bordel, co nechcu. Jo, já taky, pozor. Hop, hop. To nechcu, to nechcu. Lidi nezahazuj. Ne. A všechno. A pojď nahoru zase. Už jsem na schodech skoro. Tak. A už nahoru. Tak. Oh. Já jsem úplně zase do těch panů, minul. Zase nějaký nespawnul. Minul. Šmejde. Hodě? Jo. Oni neumí střílet. Chudák čuník, teď jsem ho dvakrát hitnul. Jenom stál poblíž. Hm, a já jsem ho dodělal. Skeleton, blbej.
tak nějaký endermeny získáme. Ale kdo pak to jde za tebou? Nevím. Co pak? Co to je? Hop. Hop. Tak fajně XPčka. Tak. Je Enderman. Kde? Počkej, jdeme na něj spolu. Mám ho naagrovat? Ne. Pozdě. Pojď sem. Hop, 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 hop. Do něj sekirkou. Ou, mrtvej, Enderman mrtvej. Ou. No, dvě výčky, ty mě nech. Ou. Macha, creeper. Ježišmarja, jsem potřebuji návst. Tak počkej, já tě je zabiju. Tak, kolik fakt ještě potřebujem? Nevím. Tahni. Dobre. Ale XPčko. Ale tady jsme nebyli. No, byli? Ne, nebyli. Já se potřebuji dojíst. Nevidíš nějakýho? Právě že skáču a dívám se. Tak pojďme zase zpátky k tomu lesu. Myslím, že jsem nějaký nespawnul. Jak jsme na tom s časem? No, za chvilku to skončí, ale... Tyjo, malej. Druhej malej. A já hořím. A já vidím přes ten oheň. Pohodě tam? Jo, já si tu běhám do koláčka. Čekám, až se někdo spawne. A máš za sebou pěknou hordu. Jo, no, tak já si jdu pro další. A teď zjišťuju, že už jsem se docela ten novej kompat systém naučil. No tak já hitnu, skočím a mezi čím se mi to nabije. Přesně. Hop. Tak já se jdu proběhnu po planině, možná se spawnu. Jo. Někdo? Možná. Kouknu se, jestli tu někde není. A spawnu nikoho nevidím. Tady nikdo. Nikdo. Tebe jsem ztratil, ne, tady už jsem. Tam. Podívej, Leny, to jsou ztracený ptáčci. Ztracený ptáčci? Wow. Dobré. Okay. A co budeme dělat potom? Nevím. Zkusím obyvovat to s pomocí příkazu, timeset. Bacha. Když se tak dívám, tak já tu nemám sharpness. Měl bych si ho tu dát. Já ti říkal, tam máš sharpness jedna. Jo, ale na tom silnějším meči, víš. Je tak, a to tam máš. Beň Atropolis, Knockback, Fire a Looting. A se jak bych si musel udělat na ty, jak se jmenuje? Na Endermany to lepší meč. No nic je na Endermany. Do endu, ne? Jakože bez fireu, jenom silnější a vydrž. A looting maximálně. Já nemám looting taky. Tak to až tak dáš noc. Mám si příkazu. Nevidí. Co vidí? Tobě se chce bojovat, abych šel něco dělat. A co? A nevím, tak jako. Tak. Dáš ještě tak jednu, dvě noci a to konec. OK. Time set. 16. Nebo dvě. Mám za 16 000.
Jo, dobré, akorát. Tak, za chvilku by se zase měli začít spawnovat nový. Co děláš? Dělám si budku paniky. Tak jsem chlapče. Chlapci, kde jste? Spawnujete se? Ale tak je to dobré, když se chceš... Kam se kopeš? Sakra, jsem ti chtěl dát vodu. A ti na tebe vytekla. No už myslím, že to je Enderman. Ale to je nějaká díra. Není takhle to grifovat ten spawn. Však to není spawn. Hele, dva entermeni. Počkej, tady to bych mohl skopnout. Jo, počkej. Rychle. Tu už běží. Vody. Jo. Každý si pere jednoho, OK? Aha, tak ne. Já už běžím. Ne, do vody, ne. Ne, do vody, ne. Ne, už běžím. Už je zachráním. Ale se nedostanu do vody. Dobrý jeden. Druhý, dobré, máme to. Sebral jsi to? Jo. Tak já mám dvě perly. Kolik máš ty? Já mám dvě. Výborně, takže už máme čtyři. Nevím, tak to kolik perel potřebujeme? Máme dvě doma. Teďka máme další čtyři, takže to je šest. Tak já nevím. Šest. Po mě tak ještě jednou tolik, mám pocit, že 12 jich je. No tak tam některé jsou, víš jak, tak ty nepotřebuješ toho tolik. Dobře, ale ty nevíš, kolik tam toho je. No ty si to pamatuješ, že jsme tam tenkrát byli, kolik jich tam bylo. Tam vždycky chybí tak maximálně 3-4. To ne. Jo. Já jsem tam v nekoneční sérii měl něco divného, protože v nekoneční sérii jsem tam měl akorát jednu. Vygenerovanou. Jsem mezi tím podíval na Facebook. Ne, by si taky napsal. Ještě ne. Tak on je třeba někde venku teďka, nevím. A no, další ztracený ptáček, co se nikdy nenaučil lítat. A měli bychom, když tak potom osvětlit kolem toho spawnu, protože se tam spawnujou. Kde, kolem spawnu? A kolem spawnu bychom mohli dát ještě glowstony do toho. Do země. No. Tak můžeme klidně potom někdy. Kolejka se na to napak hodí, že se tady spawnujou. Jo, ale trošku, bo oni jsou přímo u toho spawnu, víš, tak tam bych to asi... No, tak už to tady čistím, neboj. A já se tu mezi tím proběhnu, jestli tu někdo bude. Tady bych to mohl zadělat. Já mám vlastně luk, co? Tak pojďte šmejdi. Tak. A jak se na tom zbrněním? To mi za chvilku odejde helma. Ach jo, tady kde seš? Já tady zadělávám jednu díru. Po Creeperovi. Cripple. Tak. Nikde nic, nikde nic. Ne? Ne. Zatím ne. A tady seš. Ty fajtuješ tady. Snažím tak se. Tak já se jdu podívat tady. To bych tež mohl, když tak mimo kameru zadělat. To je au. Co se ti to zadělávat? Šmejde, spadí do ty trhany. Nice. Spadla. Jo, dobře, říkám, co to je, on tady kůň.
Skválně, já nabejtím toho skeletona. Já se ho pátřu trošku dál ještě. Já se ho pátřu až za most. Hop. A nejdřív půjdeš ty. Hop, hop. Ty vypadni. Hop. Ej. Ej. Kam se jdu podívat? No. Přes most. Přes most? Aha, že tady jsme to už docela proběhli, tak se to vlastně není něco tam zase. Já si pamatuju, jak jsem tady ten most stavěl. To bylo dřeva. Pamatuješ na ten spawn, jak jsme ho stavěli? Ježišmarja. Ne. Nechci. Ne. Já se jdu schovat radši. Kam? Pryč. Pod bedrock. Pod bedrock. Tak tam pozdravuj. Drakka. Tak jako... Ty mogo... No ale 4 hodiny jsme to tenkrát stavili, nebo kolik. 3 nebo 4 mám pocit. No, 4 hodiny. Pak jsme zjistili, že střecha je na hovno. A to je to, mám pocit, že jsme dělali najednou. My jsme... Víte, no. S toho pravou střechu to bude někde 3 nebo 4 hodiny, ale i tak. Ale líbí se mi to. Jo, nakonec se to pěkně povedlo. Já tu jenom běhám, víš, kolem skeletonu a tak. Jo tak. A skeletonu tu je jak nasrano. Tu jo. On ten spawn není fakt daleko, ty od toho našeho, tam je zase ten most kamenej. To je fakt blízko. Co mě napadá? No. My jsme teoreticky možná mohli jít na poušť. Tam bych možná bylo víc. Tak příští noc můžeme zkusit, co ty na to? Jo. Na poušť ještě zkusit. Se jak máme malopisku, tak mezi tím můžeme natěžit. Takže já bych asi se šel vyspat a... Tak jdeme zpátky? No. Tak kolik mám pedal teda 2? Já mám 2. Takže se tak uklidíme zase do skladu, ty věci zatím stejně, jak to vypadá. No, já vidím pod vodou úplně pěkně, čím to bude. Já taky. Asi respiration, nevím. Nebo jsi kouzelník. Respiration, mending. Mending je na opravování. A ty naše začátky tady. Bacha, creeper tam stojí. Dobré. Jo, Enderman, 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 3. Zabitý skeletony za mnou, nebo já je zabiju. Ne, já po nich jdu, ty jsou jen Endermana. Dobré, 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 dobré. Teďko mi vědět, kde je byl. Tady jsou u mě ještě ti dva. Já vím. A já nevím, jestli jsem ho zabil nebo zmizel. Možná to zabil. Já se mám jdu podívat. Ne. Ne. Chceš pohodě? Help me. Ty vole, já seknu, já skapu. Já umřu. Ty vole, creeper. Dobré. Aspoň zabil toho Endermana. Ale nic nedrop, sakra. Tam je další Enderman. Já ho tam vidím. Já tam jdu. Je nahitovaný? Jo. Nice. A furt nic je onej drop. Furt mám dvě. Já bych se šel vyspat, protože tady to už je nebezpečné. Tak můžeš jednou obtížnost, ty to máš v příkazech. Ale ještě ne. Dobré. Bacha, do toho běží zombík. Já se jenom doufám, že tady nejsou... Creepsy. Po asi by mě to na AA srálo. Tak ty měli by tady být, tady ty čanky nebyly teďka na čertu, že? To vždycky tady neměly být.
Já když tak jdu hned do portálu a ty se můžeš portnout. Počkej, já jsem taky věděl, že tak. Tak máš ještě jídlo furt? Jo. Víš, že jsme tady, že jsme si třeba vzali další. Kolik máš ještě? Já mám plus taku. Tak, tak čekej na mě. Už se doufou, ještě je tady. O, ty jsi dobře bubnutý ve stěně, už ne. Veny, cesta k poušti postavená 12.8. No, hej, ale co, a i měsíc, tomu jsme to začínali celou hru. Co? Celou hru jako takhle před měsícem na jakoby. To, než jsme postavili cestu na písek. No. Čeďka tak, no. A ne, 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 toho jsem se bál. Co? Ono to tu končí. A já už nemůžu utíkat. Kde to končí? No, u Strongholdu. A já už vidím ten konec, no. Tak oranžová je. Oranžová tak je. Zelenou doděláme. Z části. Je, čau Pigmane. Zabít. Zelenou doděláme. A červená. Ty vole, ne. Já servu s Pigmane. Hitovat ho nebudu. Třeba cestou zpátky. Tam nějaká odbočka, co to bude, co to bude, co to je, co to je, co možná to je? Vesnice? Co to je, co to je? Tady by měla ještě být vesnice někde, odbočka. Ježišmarja. Ale ne, už to vidím, ten portal. Já, dobrý. Tyriri, tyriri. Ty. A no, kolik? On se právě odportoval. Tak ho neodportoval, je zatím. Ne, to byly tři. Aha. No to ještě není blok, ještě musíme dát to. Co, jaký blok? Tam je ještě, červený. No. No, čekám, ale žádný pigme není. Jo, je, on tu byl. A už není. Tak se... dáš zase, když tak prosím tě noc? Ty mogo, taky timelapse toho. Musíme to někdy zase natěžit tady. Uh-huh. Tenkrát byl dobrý ten timelapse, co? Mhm. Díky. Pojdeš tak trošku dál, ať nám to tady nerozgrifu, jo? Jaká se zbytečně zaspamuješ inventář s tím. To je jedno. Hele, zrovna. První. Tudududá. Kde seš? Něco tady těžím. No dobrý, já jsem se tady zatím zabil prvního Endermana už. Proč ty žíš? Já čekám, až tu bude více lidí. Lidí? No, co chce dostat. Tím myslím creepery a tak. Nebo oni se naspawnují, neboj. No, tak mezi tím můžu natěžit písek. Akorát zbytečně nás budeš mít plný inventář, asi tady budeš brečet. Pavouček. Nice. Moje skeleton. A ty jsi zase kde? Já jsem prakticky jsem kousek odsud. No však já jsem tady za tebou, ale mě teda zajímalo, proč tě žiš. Tak, písek se hodí. No ty si to pomyslíš, já. Tak já tu běhám jenom okolo, než se něco naspawnuje. Však už se spawnujou. Taky si můžeš počítat, že se spawnou kolem tebe, jaký. Se spawnujou dál od tebe. Já jsem škýpo přeskočil. To, co je to málem šeredě, vymstilo. Nedostaneš se sem, ty debile. Kvička. Nice. Ani máme cukr. Nice. Pojď sem, chlapče. Tebe si odsnajpíme. Jedna. Vedle. Tak, končíš. Dobré, to snad, to bude stačit.
se najím a... No, už jsou tady. Portnu se. Jenom vyhodím bordel, co nepotřebuju. Já jsem to skletanou vůbec nemohl vytnout. Dobrá, portím se. Kaj jsi zalezl? Já? Tam je tím, kde je portál, tam tím směrem doleva lehce. Zomkám si, neříkám, že spawnil. Hele, Enderman napravo. Kde seš? Tu, jak jsme se rozdělili. Neví, tam jo, už je vidím. Tady. Ach, jo. Co zkoušíš? Beru po něm. Po Endermanovi? Jo. OK. Au. Nice, dropl. Máš? Jo. Nice. Ještě tady kráčej, pánové. Jeden jde po tobě. Ježišmarja, dej mi pokoj. To je další. Podpis ti nedám, fakt. To se ani neptej. Tak. Já se musím dojít zase. Lol, to vypadá, kdyby to bylo zasklené. Co? No tam taky stín je, víš, a to vypadá, jak to má ve sklo. Ale tam je studna nahoře, na kopci. Já vím, já jsem si to všiml. Tak... Jdem směrem tam. Kam? K té. A o, jak tady čekuje ten creeper. Cripple. Ach, Endermany nikde nevadím. Fuck, dobré. Teoreticky, že to je takhle běžně po poušti, jak bychom třeba mohli najít ty chrám? No, vesnici. Hele, chrám, jo. Fakt? Jo, tam. Počkej, jdeme tam spolu. Pak na skeleton. Běží. Skeleton je creeper, ale planiny. Jsou napravo. Můj dobrý boost to dává. Co? No jak mě to hitne, já trošku se ten server laguje, tak vždycky, když mě to hitne, tak mě dá boost. Aha, a tu jsou planiny, Lenny. Já vím. Čekej na mě. Jo, tak já tam zatím doběhnu, ale zatím se třeba můžeš naoportnout. Ale mi se zdá, že jsme to... Vy to? No, tady jsme nikdy ještě nebyli. To jim si stotel. No. Tak počkej, já se podívám. Když tak ještě nechoď dolů, jo? Au. Jo, to nekej mě dal knockback. Ale za to beru. Sharpness 2 beru. A pro tebe sharpness potom. Nemáš tu dřevo náhodou? Dřevo fakt nemám. Ale emerald beru. Co děláš? Zbláznil jsi? Ty jsi šmej. Právě, kdyby to byl dřevěný, tak to odpalím, chápeš? Půjdem natěžit dřevo, ne? A odpalím to potom. No. Tak. Počkej, jak já tam tady kopu cestu, tak. Hele. Jak to tady otevřený. Jo, yeah, creeper. Tak, pak tam něco dám, až budu mít dřevo. Tak teoreticky bych si mohl jít pro dřevo, že? Já si myslím, že najdeš. Jo, však tu je planina, tu musí být něco. Jak dlouho nahráváme? 42 minut, takže ještě chvilku. Ještě třeba 10 můžeme farmit. Jau. Jo, mám dřevo. Jo? Takže já si vezmu dva kousky a portnu se k tobě. No to nevím, jestli teďka nejlepší nápad zrovna. Jsou prostřed vřavy. Dobrý, můžeš. Čekej, jenom si natěžím dva dřeva. Dneska, co ještě tak celý strom a zase nelevituje. Nemám sekirku u sebe. Jo, mám.
Dobra, mám, takže se... Tak, a kde je ten chrám? Jakým směrem? Pravo. Jo. Tak já se tam jdu nějak zabarikadovat. Ty si dobře, mě tady necháš? Tak. Udělám si crafting. Ale je ti jasný, že? Potom to vešme docela těžké, abys to taky přežil, ty TNTčka. A že pak stačí jedno, aby jsme ty věci přišli. Ne, tak já odkopnu ten fialový. A já se nakopnu zpátky nahoru, víš? A já to hodím z vrchu. Je to takové. Toho jsem zvědavý, to se jdu podívat, čekej. A já, to je dobrý, jak je tady to otevřený, ten chrám. No? Tak. Myslíš, že se mi to povede na poprvé? Počkej, vyhážeme si tam věci, čekej. Co nechceme. Dobré. To je něco sem jde. Ne, dobře, zatím nic nejde. No, slyšel jsem zobíka, čekej ještě. Ještě tam nic neházej. Máš to vyházený? No. Ej. Ty jsi to odpalil. Fakt? Jo, ty jsi to hodil přímo na to po semínka a na to buchlo. Tak ale nehodil jsem tam šlo... semínka, hodil jsem tam toho víc. Aby šlo poznat, že jsme tu byli. Nechceš třeba ještě jednu noc? Hele, zombie vesničan. Zombík versus skeleton. To se zajímá, jak to dopadne. Bacha, za tebou. A jo? Jak to dopadlo v té jeskyni? Jo, tu najednou takový zombí vesničan. Majstrštyk. Au, pomoc. Au. Tak, dobré, všichni hořte tak. Ne, zabiju. Jo, když je hitně. No, tak počkej, frajere. Teď si do mě bušte, jak chcete. Ty šípy tady. Pojď na ty šípy. Co máš za potion? A nevím, já jsem tam něco našel. Hele, Enderman. Tak já si ho vychutnám, bo mám ten. Ne, potom. Já z toho skeletona. Bach, creeper. Jo, dobré, neprte se mě. Jo, mám, beru. Máš? Výborně. Jak dlouho to budu mít ještě? Dobré, to je dlouho. Ještě jeden, tak pojď. Tam vzadu. Mhm. Pojď. Pojď je tam? Jo. Já se teďka snipím. YouTube, on je tady. Co tady portovat do mě? Mám čtyři. Nice. Jo. Víš, že tam jich je. Ještě mám, jedno mi vyprchá, ale mám ještě dva na 3 minuty, takže někde by tu mohl být ještě. A co to je za efekt? Apple. Golden. Apple. Jo. Boli... Proč ho jedlo? Co? Proč ho jedlo? Tak. Fuck. Ale padly mi dvě hned po sobě, takže to má tež nějaký účinek. No, asi jo. Jak dlouho ještě? Jo. Lehce doleva by měl být portál. Dokud se nepletu.
No, já už ho vidím, takže... Jo, Enderman, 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 Enderman. Ještě chvilku. Já mám 4. Ty hovado. Je no. Kde je portál? Tam. Já jsem šel na druhou stranu zase. Jo, díky. To pomůže. A tady ještě creep. No, toho creepa jsem se ještě chtěl dát, to je jedno. Asi bych došel domů, ne, ukončil to. A nebo že bych to ukončil na pla... na... tady? Pojď domů. Ještě, mám přece jenom takhle 49 minut, to akorát jde. Jo, pojď, tady je ten blok. Ne. Tady. Jo, už jsem to viděl. Čili tak ještě musíme za kameru opravit. A teď takovou štreku domů. No štreku. Když budeš sprintovat a skákat, to bude rychle. No, tak. Dnešní díl byl úspěšný, zase jsme nalovili nějaký... A mohli bychom se podívat ještě někdy do vesnice, jak hodně vesničanů tam je. To ještě tam není načtení, tak se tam nic nestalo zase. Když jsme tam u toho museli být. Stejně ty tam ještě máš dodělávat tu věž? Jenom patra, no. Ale jinak už je hotová. Neuděláme to za kamerou teďka. Ještě. Ať to už máme, máme hotový. Jakož se ať už na to nemusíme myslet. Já si to potom dodělám. Potom, kdy potom? Kde to je? Jo, už tam je. Ty sleby, takže rychlejší cesta. Rychleji tam bude už. Tak jo. Jak to dnešní díl byl úspěšný? Jo. Takže... Mám 4 enderperly, takže... A já mám 2, takže to máme celkem 6 a 2 máme ve skalu, takže 8 jich máme. No. Ale víc jak půlku, to je dobré. Živo, bo také rychle. Až tady slyším, jak ti tam cvaká. A skončil jsem až v portálu. V té rychlosti. Jo. Tak. Tak pojď. Mám 24. level, takže... Já mám 35, ale kluk jsem měl na začátku. Tak, portuji. Co to je? Tak, půjdeš tak písek na někde do výpalovny? No, můžem. A ty to už tak rovnou máme sklo? Když sklo nemáme moc. Tak. Nahoru. No, ty jsi to vybral tam toho? Jo, na kameru. A vůbec jsi to natěžil. A co jsem párkrát kopnul? A natěžil jsi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 staků, jo? Jo, a párkrát si kopnul. Jednu vrstvu jsem skopnul. No, pojď tak do skladu ještě uklidit mou dropy a končíme to. A jo, nevím, ale to zase taková štrka není. Za 3 minuty jsme to stihli. Tam jsme měli 49 a teďka mám 52 na stopkách. Takže zase taková štrka to není. 3 minuty. Hop. Hop. Ale, tady je, dokonce tady. Mě dropuje 3 železa. No, tak jako já nic nemám. A kde je sand, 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 sand? Stone. Tady. Hop. Hop, hop. Dřevo, dřevo, dřevo.
Je tady? Jaký tam vlastně bylo dřevo? Kde? Tam jak stěžil. Bříza a to. A hlína. Ano, oak. Jo. Takže klasický les. Jo. OK. Je. Co pak? Je, je, je. Měli bychom to trošku sklidit. Je. Yeah. Ježíš Mario. A to je kolik? 3 nebo 4 sklizně tady to. Vidíš to? Vidíš to? A ty mi říkáš, co? Že k čemu sklad? 4 sklizně za asi 40 dílů a podívej se, 2 plné trhly. Dobře. Hele, já ti řeknu, kolik tady toho bude, tady to bude všechno plný. Podívej, Lenny. 3 staky už se ani nevešly. Že to je plný prostě všechno. Tady jsou 2 hopry. Plný. Měli bych... Druhá plná. Asi bychom, kdyby to bylo v někde... No, to je tady přímo... plný. Kdyby, jestli to je ve stejné úrovni, jak tady, jak tam ten sklad v té mé jámě, tak víš, co bych zrobil? Na ferovku jenom já bych tam do jedné truhly, do asi 4 truhly tam navezl hopry. Jo. Tady, takováhle je úroveň. Nevím, jakou máme úroveň tam. Vidíš, to jsme vlastně říkali, já jsem to ještě vlastně neukázal v tom druhém texturpeku, tak to ještě jdu ukázat. Jo, čekej, já... No, nebo se tam díje support, hm? Já jsem úplně na schodišti ještě. Tady ještě uklidím teda tu knížku, enchantovanou. Ani. No? Plná enchantovaná knížka, tak já tady to přesunu a dám tam ten sharpness 2. A knížky dám sem. Tak počkej, já si přepnu ten šturpek. Čekej na mě. Jo. Tady? Já jsem spadl. Kam jsi spadl? Do jamy. Do jaké jamy? Teď nevím, co jsem zrobil a měl jsem taky tík, že jak jsem šel pod tím mostem tady. Počkej, já teďka nevím vůbec, kde seš. Já jsem u... No, no tady. Já jsem spadl tam dolů, tak jsem šel tak a, a prostě víš, co jsem zrobil? Ne. Skrčil jsem hlavu v reálu, ale... Prostě taky nezvyk. A to samé dělám v CS-ku, prostě, když někdo hodí oslepující granát, jo, no. Že nic nevidíš, tak já místo ve hře, tak já otočím hlavu v reálu. To ještě takhle, no, takže ale vidíte, tady to vidíte, v tomhle štupeku jsem tenhle co měl i zapnutý, když jsme to stavili, čili takhle jsem to já viděl. Tenhle ten štupek jsem měl zapnutý, když jsme to stavili, takhle. Takhle strop. Ještě do těch kaldronů budeme dávat vodu. Tak proto tady máme tady toto. Takže tady, když takhle cvaknete, pravým tlačítkem a máte v ruce lahvičku, nebo já to můžu ukázat i na kyblíku, koukejte. A máme plný. Prázdný, plný. A tady ještě můžu ukázat, jak vypadají ty nedrovarty. Takhle. Ty nedrovarty vypadají celkem zajímavě. Lenny? No? Pojď k Nedrvartům. Počkej. To je dobré, že ty česky na stěně, co jsou na, no, na TS, prostě... Na, no tam. Tak no. To se dá tež používat. Jo? Ty se ptal, jak vypadají zrají Nedrvarty. No? Tady jsou. Počkej, tak takovou zlatou maj. Na sobě ještě. Tak asi zapnu to. No. A jinak zjistil jsem. Že v tomhle texturpacku... No. Glowstony a redstone lampy vypadají úplně stejně. Tohle jsou glowstony, tohle je redstone lampa, já vám to schválně můžu ukázat. Když si zapnu zase zpátky Fateful. Kde ho mám? To kde je? Je tady 1.11. Takže vám to ukážu, jestli mi to přepne, jo. Vidíte? Glowstony a redstone lampy tam vypadaly stejně. Tak, jdem to ukončit? Jo, já si mezi tím něco zrovím.
Procento app. Data. Procento. Dávám si tam ten Fightful. Data. Jo, jak jsem ti posílal, jo, teďka před natáčením. Nebo jaký Fightful? 1.11, co jsi mi poslal? Jo. Tak, ještě tak čekám minecartu, jo. Minecartu. Můžem? Můžem. Tak jo, jak mi to tam prvnějšek ukončíme, děkujeme za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ho hodnotit, na něco vašeho věcí přečteme, doufám, že se vám video líbilo. Dneska to bylo hodně úspěšný, zelený. A ty používáš ten Fateful tady na tohle? No. Že ty jsi mi poslal na 1.11? To nevadí. Ne? No, normálně ho máma, věší to v pohodě. Jo, tak počkej, tak to já něco zkusím. No, tak, Meli, jak se ti ten dnešní díl líbil? To, jo, dobré. Jo. Tak, ale zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.